Zeptám se vás, vzpomínáte si ještě, čím jste chtěli být, když vám bylo 17? Co? Jak jste na tom? To asi není tak těžké, že? Ale vzpomenete si ještě, co jste chtěli dělat, když vám bylo 7? A schválně, kolika z vás se to skutečně splnilo? Zvedněte ruce, ať vidím, kolik je tu v sále popelářů, kosmonautů a princezen. Já jsem měla to štěstí, že se mi můj dětský sen splnil. A dokonce víc než to. Bydlím na ostrově v jižním Pacifiku, u pláže s výhledem na lagunu. Za prací létám 10 000 kilometrů daleko, do 20-milionové metropole a jsem jediný český architekt navrhující mrakodrapy. Děkuji. Již během studia jsem zjistila, že spousta lidí, ať už v České republice nebo v zahraničí, netuší, kdo je to architekt a čím se zabývá. Architekta poznáte snadno, je ustrojený celý v černém a má stylové obroučky u brýlí. Černá barva obecně je u architektů velmi oblíbená, vlastně při své práci používají jenom černou a bílou. A když už po nich chcete, aby byli hodně kreativní, tak přijdou se šedou. Ale nemůžete nám to mít za zlé, protože barvy se za celých 6,5 let studia na fakultě opravdu netrobírají. Takže takhle poznáte skutečného architekta, na rozdíl od toho, jak si nás představuje společnost. Na nás vidí v hodně růžových barvách. Tohle zadáte, když do Google napíšete architekt. Asi všichni vidíte ten rozdíl, ne? Ale čím se vlastně takový architekt zabývá, co? K čemu je užitečný? Máte nějakou představu? Nebo netušíte? Stejně jsem na tom byla i já. V komunistickém Československu byla práce architekta téměř vymýcena. Byla považována za jakýsi buržoazní přežitek. A v Nové Pace, odkud pocházím, nebyl ani jeden. A přece již od dětství jsem sněla, že se jim stanu. Možná to mám v genech, protože už i moje teta jako malá hlásila, že bude architektka. Tou tetkou se nakonec stala, ale jen tou mojí. Ne, za mé odhodlání stát se architektem může americký snímek Skleněné peklo. Další americká blbost, pomyslíte si, že? Ale ne, tenhle nebyl až tak strašný. Dokonce získali několik Oscarů. Hlavní roli Paul Newman v hnědém koženém saku. No dámy, uznejte, tomu se nedá odolat. Příběh se odehrál v San Francisku a Paul Newman v něm hrál roli architekta navrhujícího mrakodrapy. Naprosto mě to uchvátilo. Až tak, že jsem stejné kožené sako nosila celou vejšku. Což už bylo hodně kreativní, protože nebylo ani černé. Ale to jsme odbočili. Řekla jsem si, že odejdu do San Francisca a budu navrhovat mrakodrapy. Myšlenka to sice byla hezká, ale psala se rok 1987. Do Ameriky se cestovat nemohlo. Profese architekta u nás téměř neexistovala. A i kdyby mrakodrapy se tu stejně nestavili. Ke všemu mi bylo pouhých 7 let. Vypadalo to bledě. Řekla jsem si, že místo toho stanu letuškou. Mají hezké uniformy, klobouček. Ale i tak se mě všichni smáli. A říkala jsem si, že se podívám alespoň na Kubu, když už ne do Ameriky. Nakonec jsem lítala u Fischera jako letuška,
abych si vydělala na studium na fakultě architektury. Během týdne jsem pracovala či studovala v architektonické kanceláři, a o víkendu odlétala do teplých krajů. Takže v pátek po práci jsem vybíhala s rollbagem na letiště a v pondělí ráno se s ním zase vracela do kanceláře, aniž bych se mezi tím zastavila doma. Psal se rok 2002, bylo to zrovna během povodní, takže dojet ze Spořilova na letiště zabralo 2,5 hodiny a doletět na Ibizu pouze 1,5 hodiny. Bylo to náročné, vzpomínáte si, ne? S ušetřenými $800 jsem odletěla na praxi do San Francisca. Zkušenost to byla drsná. Bylo nutné si sehnat práci a zajistit vízum. Psal se rok 2002 a program Erasmus na naší fakultě neexistoval. Ale povedlo se. Kalifornie byla v té době centrum světových kreativců. Působil tu ještě tehdy málo známý Frank Gehry, Steve Jobs tu vyvíjel iPhone a zrovna založili nějaký Google. Amerika mi dala hodně, ale hlavně jsem tu pochopila jednu zásadní věc, a to rozdílnou mentalitu mezi těmito dvěmi národy. Američan, když vidí, že soused má hezkou krávu, tak se snaží, aby ji měl taky a ještě větší. Čech místo toho přemýšlí, jak tu sousedovic otrávit. Samozřejmě se nedá generalizovat, ale hodně mě to ovlivnilo. Pochopila jsem, že když je někdo úspěšný, tak mu to nemusím závidět, ale mohu mít to též i ve větším. Takže to jsem se naučila v San Francisku, kde jsem zůstala 2 roky a vracet se do zasněženého Liberce se mi vůbec nechtělo. Chtěla jsem mít ale ten zasloužený titul Inkarch. Návrat z Kalifornie byl depresivní, byla zima, tma, pršelo, no znáte to, Liberec. Abych se z toho nezbláznila, koukala jsem často na americké filmy. U mě je to hodně o těch filmech. Viděla jsem Lost in Translation, nádherný film, nádherná hudba, rozkvetlé sakury, úplně jiný svět. A řekla jsem si jo, to je přesně to, co potřebuju. A do toho Google, co předtím vyvinuli v San Francisku, a který se mezi tím stal známý, jsem zadala Shanghai Architecture Jobs a do 2 dní měla práci v čínské architektonickém studiu. Když se kouknu blíž na to momentum, na ten moment, kdy se začaly dávat věci do pohybu, tak to byly právě ty filmy. U mne jsou vizuální věmy velmi důležité. Vizualizace je první stupeň tvoření. Myšlenka má svoji energii, svůj vlastní náboj. A energie se nedá zničit. Dá se pouze transformovat. Když ji naakumulujete větší množství, dokážete z ní vytvořit cokoliv, si dokážete představit. A tady je právě ten problém, že většina lidí si už nic nepředstavuje, o ničem nesní. Když o ničem nesní, nic nezhmotňují. Já si myslím, že jsme takoví režiséři našeho vlastního života a když se nám ten příběh nelíbí, musíme se zastavit a začít ho přepisovat. Dosazovat do roli jiné herce, psát postavám jiné osudy, postupně ten život změnit tak, abychom s ním byli spokojeni. A když máte problém si něco vizualizovat, tak koukejte právě na ty filmy, co se vám líbí a představujte si, že jste to vy, ta hlavní postava. Takže vizualizace, to je první stupeň tvoření,
slovo, to, že o něčem začnete mluvit, to je druhý stupeň tvoření. Už u Bible říká, na začátku bylo slovo. A ten samotný čin, to je ten třetí stupeň. Pak už na to jediné, na co musíte počkat, je vaše šance. Richard Branson tvrdí, že s šancem je to stejné jako s městskou hromadnou dopravou. Že každou chvíli nějaká přijede. Nevím, jak to máte vy, ale u mne je to přesně naopak. Ty moje jezdí jako taková česká MHD, a to ještě v nočním provozu, s velmi, a to velmi dlouhými rozestupy. A většinou přijedou v tu nejméně vhodnou dobu. To, když máte práce až nad hlavu, manžel vám odletí na druhý konec světa na služební cestu, do toho vám onemocní dítě a nemáte hlídání a ještě ke všemu se stěhujete. Za takových podmínek je jednoduché se vymluvit, teď není vhodná doba, mám příliš práce. Ale to je právě ten stěžejní moment, kdy musíte zapojit všechny své síly a té šance se chytit a nepustit ji. Neboť byste mohli promarnit něco skutečně cenného. Takže takhle jsem si našla práci v Šanghaji. Odletěla jsem do 20-milionové metropole, kde jsem nikoho neznala. Nevěděla jsem, kde budu bydlet a jestli firma, u které budu pracovat, skutečně existuje. O mé odvaze, nebo spíš šílenství, si moji šéfové ještě dlouho povídali. Jsem ale dobrodružné povahy a lákají mne výzvy. Psal se rok 2005, HDP Číny rostlo dvoumístnou cifrou a já chtěla být u toho. Bylo mi pouhých 25 let, ale k opravdu velkým projektům jsem se dostala velmi rychle. V Číně, kde díky kulturní revoluci bylo po dobu 10 let zavřeny všechny univerzity, chyběla celá generace zkušených architektů. Všichni jsme byli stejně staří. Naši šéfové, kteří měli to štěstí a vystudovali v US, byli jen o 10 let starší než my. Byli jsme hozeni do vody a nuceni plavat. Velmi rychle se ukázalo, kdo ustojí velké zakázky a kdo ne. Měli jsme neskutečnou zodpovědnost vůči našim klientům. Nemohli jsme si dovolit udělat chybu na projektech, které stály miliardy. Během několika málo let nám prošla pod rukama téměř stovka projektů. A nakumulovali jsme zkušenosti větší než většina amerických či evropských architektů za celý svůj život. Navrhla jsem hotel Lamborghini, několik mrakodrapů, na tomto projektu jsem soutěžila proti architektovi, který navrhoval tyto mrakodrapy hnedka vedle bývalých dvojčat. Tu soutěž jsem bohužel nevyhrála, protože jsem neměla dostatečně zvučné jméno jako on. Na tomto projektu jsem soutěžila oproti architektovi, který navrhnul nejvyšší mrakodrap světa. Tu soutěž jsem vyhrála, čemuž se nestačil divit. A já popravdě řečeno taky ne. Navrhla jsem desítky velkých multifunkčních center, jejichž velikost byla větší než 50 fotbalových hřišť. Navrhla jsem město pro milion obyvatel, železniční stanice, hotely, nákupní centra, muzea, knihovny,
obytné celky, luxusní vily. Bylo toho hodně. Jediné, co mi v mém portfoliu scházelo, byla věznice a krematorium. Nedávno jsem však navrhla... Nedávno jsem však navrhla polepšovnu, čím jsem se typologii stavby tomu vězení přiblížila. Takže už zbývá opravdu jen to krematorium. Tak to jen tak, kdyby si někdo tady v sále chtěl nechat nějaké hezké postavit. Je to výhodný biznis. Tak se pak za mnou stavte v šatně, domluvíme se, ať mám ten list kompletní. Lidé se mě často ptají, jaké vlastnosti jsou důležité pro úspěch v Číně, a já odpovídám kreativita a schopnost improvizace. Ta improvizace je nám Čechům vlastní a souvisí s flexibilitou. Když budete flexibilní, cokoliv ustojíte. Představte si, že jste velký strom a máte mohutné větve. Když začne foukat, tak se prostě ohýbejte tak, jak to stromy dělají. Když nebudete dostatečně flexibilní, zlomí vás to. Ta kreativita, to je něco, co je důležité vychovávat u našich dětí a ve školství vůbec. Kreativita znamená schopnost nalézat nová řešení, jak říkají Američané, to think out of the box, a jedná se o formu inteligence. Je to něco, v čem má Evropa naštěstí ještě náskok nad Asií, ale nebude to trvat věčně. Asiaté se velmi rychle učí. Dneska mladí Číňané běžně studují na amerických či evropských univerzitách, čím získávají podobný mindset, jako máme my. Ten rozdíl se skrytě, ale velmi rychle stírá. Před 10 lety se západní architekti smáli současné čínské architektuře. Dnes už se nesmějí. V roce 2012 získal první čínský architekt Pritzkerovu cenu, což je něco jako Nobelovka v architektuře. Takže to je něco, na co bychom si měli dát skutečně velký pozor. Když se ještě vrátím k tomu tématu momentum, staří Číňané používali řečení nechte se unášet proudem řeky tak a kormidlujte vaši loďku, abyste neuvízli ani u jednoho břehu. To znamená, že když něco skutečně chcete, tak to nechte jen tak plynout, abyste právě neuvízli na té mělčině. Jak my, Češi, hezky říkáme, netlačte na pilu. Pak se věci sami začnou dávat do pohybu, začnete potkávat ty správné lidi, dostávat ty správné informace ve správnou dobu. To je to znamení, že jste uprostřed té řeky a můžete se jen tak nechat unášet tím proudem. To je ten ideální stav. Takže takhle jsem v Číně kormidlovala po dobu 6 let, což mi přineslo manžela, skvělé zakázky, výborný plat. Procestovala jsem celou Asii a Pacifik. Avšak po 6 letech nás život v Číně přestal naplňovat. Nevěděli jsme, jak dál. Velké pracovní nasazení zabralo všechen náš čas a již nic nezbylo na náš soukromý život, natož na založení rodiny. Profesně jsem byla na vrcholu, ale manžela jsem skoro neviděla. Potřebovali jsme radikální změnu. Tehdy manžel přišel s myšlenkou odstěhovat se na tropický ostrov. Myšlenka to byla bláznivá. A to i na mne. Chvíli jsme si s myšlenkou zahrávali, až manžel dostal nabídku z Nové Kaledonie, což je francouzský ostrov v jižním Pacifiku. A jelikož můj muž je Francouz,
byl nadšením celý bez sebe. Všechno šlo velmi hladce. Práce, byt, stěhování. Nevěděla jsem, jak to mám oznámit ve firmě. Tropický ostrov 10 000 kilometrů daleko je trochu z ruky na dojíždění. Ale povedlo se. Řekli ano. Trávila jsem měsíc v Šanghaji a měsíc v Nové Kaledonii. V Šanghaji jsem dál navrhovala mrakodrapy a užívala si těch nejlepších restaurací a barů světa. A v Nové Kaledonii jsem plavala s rybami, plachtila, učila se francouzsky a řídit motorovou loď. Můj muž našel práci, která ho skutečně baví a cestuje po celém světě. Já jsem si založila svoji vlastní firmu a narodil se nám krásný zdravý syn. Bydlíme u pláže s výhledem na lagunu a já dál létám do Šanghaje za prací. Ještě něco jsem se od Číňanů naučila. Již starý moudrý Konfucius tvrdil, že cesta dlouhá 1 000 mil začíná prvním krokem. A já chci po vás, abyste učinili ten první krůček a začněte již teď. Rozpomeňte si, čím jste skutečně chtěli být, než jste se stali advokáty, manažery a doktory. Buďte kreativní. Chytněte první šanci, která vám přijde pod ruku a přepište scénář vašeho života. Staňte se těmi popeláři, princeznami a kosmonauty. Takže don't dream your life, live your dream. Děkuji.